Lžení a milí spoluobčané, skončila blbá nálada. A i když si musíme upřímně říci, nezdaněné kabelky stojí za starou belu. Nejdříve musíte vyhrát ve volbách a přesvědčit muslimské solární exportéry na zahraničních trzích. No a pornoherec má dva základní úkoly. Vytvořit podhoubí a za druhé podporovat Donalda Trumpa. To všechno jsou dobré zprávy. A teď, co se nepodařilo? Já jsem především Royal v Berlíně, čtyřikrát za sebou pornografie s výjimkou dětské pornografie. A nepřál bych si, aby jakýsi pornoherec sám teď chtěl připít poloplnou sklenicí vína. Přesto se domnívám, že máme důvod k radosti. Bilance je pozitivní, i když každá mince má dvě stránky, což opět dokazuje, že tyto průzkumy stojí za starou belu. Právě proto jsem odpůrcem názoru, že by bylo vhodné v příštích dvou letech na naše území umístit zhruba 6 migrantů a hledat 15 korun za kilowatt hodinu. Velmi významnou událostí v této souvislosti byla návštěva čínského prezidenta Donalda Trumpa, který sice sliboval, že odhalí mafiány, ale nakonec z toho odhalení byly pouze americké prezidentské volby. Milí přátelé, co říci závěrem? Minulý rok jsem vám přál starou belu a to vám samozřejmě přeji i dnes. Nemám nic proti tomu, abychom pomáhali migrantům ve Francii, v Belgii a v dalších zemích. Víte, o nás Češích se říká, že jsme jako volební štáb Hillary Clintonu.